A bylo odstartováno vzpomínkový dostih na pana Josefa Turovského na 3400 metrů. První překážkou kurzu je tribunní skok, Krestal Rak na první pozici, ale neskočil úplně ideálně tuto překážku, Smíchov na druhém místě. A na druhé pozici v tuto chvíli Valen, následuje Laska a dvojice Šandalar a Moli. Krestal Rak opustila Dostiou dráhu, takže v Dostiu nám nepokračuje. Mezitím mají koně za sebou živý plot, čeká je živý plot u Tuřan, na první pozici Smíchov a Laska. Laska na druhé pozici je v tuto chvíli Valen. Šandalar tam měl drobné problémy, ale v tuto chvíli se dostává na druhé místo. Anglický skok, to je další překážka kurzu, kterou jako první překonává Laska s Lenkou Neprašovou. Na druhém místě Šandalar s žokem Marcelem Novákem. Následuje Valen, toho vede žákyně Tereza Polesná, Smíchov s žokem Janem Odložilem a Moli s Dominikou Baranou na páté pozici. Tribunní skok po druhé v tomto dostihu. Tentokrát koně půjdou na ten větší okruh. Francouzský skok, to je další překážka. Laska a Šandalar. To je vedoucí dvojice. Následuje s odstupem zhruba 4-5 délek Valen. O dvě délky zpět potom Smíchov a polouzavírá Moli. Bullfinch. Tam je vše v pořádku. Hodně tedy na protilehlé rovince. Ve vedení Laska a Šandalar. Smíchov, Valen a Moli. Po druhé v tomto dostiu koně budou překonávat živý plot u Tuřan. Následovat bude po druhé v tomto dostihu anglický skok. V tuto chvíli je na první pozici Šandalar ze stáje Tipler Group s žokem Marcelem Novákem, který se vzdaluje svým soupeřům zhruba o 3 délky. Dále Valen, Laska, Smíchov a Moli. A koně půjdou do závěrečného okruhu, po třetí a naposledy v tomto dostihu je čeká tribunní skok. A je tam pád Moli a Dominika Baranová dostih nedokončí. Takže v dostihu pokračuje pouze čtveřice koní, která se nám teď hodně vyrovnala. Šandalar na první pozici, Valen na druhém místě, Smíchov a Laska na třetí, čtvrté pozici téměř současně. A je tam další pád. Tentokrát to je Valen, který skončil na francouzském skoku. Na protilehlé rovince se na vedoucí pozici vrátil Smíchov, který byl krátce po startu ve vedení. Na druhé pozici Šandalar a vypadá to, že Laska má nějaké zdravotní problémy a dostih nám také nedokončí, bude zadržená. Takže pouze dvojice koní jde na poslední překážku, kterou je anglický skok. Tato překážka je v oblouku před cílovou rovinou. Smíchov ze stáje Syndikát V3S s žokejem Janem Odložilem na prvním místě. Šandalar druhý, ale Smíchov neskočil úplně ideálně anglický skok. Naštěstí se to obešlo bez pádu. A žokej Jan Odložil v sedle Smíchova bude vbíhat do prostoru cílové rovinky suverénně na první pozici. Na druhém místě Šandalar s Marcelem Novákem, Smíchov a Šandalar, dvojice koní, která nám dokončuje dnešní třetí dostih, vzpomínkový dostih na pana Josefa Turovského. Na 3400 metrů Smíchov cíli první, na druhém místě probíhá cílem Šandalar.